čau lidi, vítám vás u dalšího videa. A děkuju, můžeš to dát, prosím? Díky. Já jsem tady se speciálním hostem Marťasem. Čau. A dneska to bude relax challenge. Ne, nekopírujeme tady ho, jo. Prostě jsme si koupili 8 relaxů a to je celý, jo. Konec šmitec. Takže asi jako první bude vybírat tady Martin. Tady máme kaktusy a nějak pomeranč, kaktus, aloe vera a mulťák a nějaký prostě. A uvidíme, co tam bude. No tak můžeš vybírat. Kaktus. A vždycky tu challenge nebo misi budeme muset splnit v tom. A trest je... Počkej, ještě jeden neříkej. A trest je, že si musíme rozklepnout vajíčko o hlavu. Prohra. Cože? Ukaž to na kameru. Jo, to je A jo, má fakt to tam má, no. Jo, ono mě miluje to, já miluju to víčko, víš? Ne tebe, sorry. No tak to je jasný, ne? Tak nejsem gay, ne? No tak může. A teď vypij to. Je dobrý? Mhm. Tak asi zase můžeš točit mě. Tak, asi vyberu. Asi mulťák. Rodina je nej. Jako moje rodina, sorry, ty nejseš rodina, takže napadní. Je hnusnej nebo dobrý? Hotovo. Mhm. Tak teď můžeš ty. Ale neveru. Fuj. To jsem nikdy neměl. Dyma. Dej pusu mámě. Ježiš. Ale ne mý, jo? No, lidi. Já tady nemám mámu. To je škoda. Takže... Nemůžu to splnit, lidi. Ochutnám aloe. To je spíš takový jablko, ne? Jo. Chlastík. Dá to, můžeš? Čekej. 3, 2. No tak já zkusím, potom si můžu ještě dát ten kaktus, já zkusím ten pomeranč, no. Jako, já třeba pomerančový džus moc nemusím, takže úplně nevím, co tam mám čekat od tohohle. Legendary. Jsem legendární. Uká, nevidím. Legendary. Jsem prostě legendární, no. Sorry, brácho. Jsem prostě legendární, ty seš no. Oj. A musíš to vypít. Tak můžeme asi na další. Už tam jsou jenom kaktusy. Ber kaktusa. Ty ještě co jsi nevypil. Je blbě. Hm. Nemůžu to ukončit už.
Já se ale nevzdám, nejsem si. Jaký ne, jako. Já bych se vám věřila tady jeden, druhý, třetí a tady čtvrtý. Tady. Sák. No. Jedna zatím. Ne, No jo, jedna. já jsem všechno splnil. Jo. Ty nemáš mámu, takže ti umřela. Ježiš, sorry. Už jste ještě nevychlastal? Já jsem začal díl. Ježiš, sorry. Prase, no. Jsem udělal chybu, že jsem si... Ne. Jsem udělal chybu, že jsem si vzal teď ten relax pomeranč, takže mi vůbec nechutná. Tak můžeš si vzít další. A jedna, no, dva, jedna, proto já nechci udělat. Musíš. Takže jsem vzdala. Ne, já jsem vzdala, jsem už takhle. Nemyslím si. No jen piješ, žodná. Už mám. No. A. Takže já jsem to udělal. A. Ale jako po těch 2 relaxech už to jako je fakt jako síla už. Už to začíná totálně tlačit, ale ani já už jako nemůžu, to jsem takový baculík. Co tam máš? Co tam máš? Co tam máš? Risk je zisk. To už jsem dneska udělal. No, ty to děláš ty riskuješ, že se podbliješ a potom dostaneš výhru. Takže Tak teď já. už jsem to vypil, lidi. Mm. Já jsem další. Ne. To bude závěrečný. Teď mám já. Ne, potom máme ještě jeden. Ten je můj. Jsem tvůj kamarád. Sorry, já nechci říct kámoš. No, já jsem kamarád s tím víčkem. Hashtag Tom, první kamarád, jo? Já už můžu v klidu zemřít. Už mám kamaráda. Už žiju 11 let, takže Hele, já žít nepotřebuju. já mám tady svoje taky víčko. Risk je zisk. Dej pusu mámě. Dej pusu mámě. I love you. Lidi, takhle se to točí fake, jo. Mám tohle. Střih. Kámo. Tak rychle jsem to vypil. A máš ještě ten jeden. Já vím. Kupujte na tomovishop.cz. Tady ty láhve máme za 2 koruny. Takže kupujte, lidi. Můžete přispět do charity a brzo bude i můj merch, jo. Takže buďte připraveni. Ber ho. Já už nemůžu. Tak koukejte. Takže jsem asi vyhrál, jako jak vidím. Jako v pití, jo.
Co nekoukáš na moje víčka? No, co? Jako? Co tam máš? Už to tam je napsaný? Ukáž. Je to napsaný. Ukáž. Life is life. Life is a life. Lifestyle. Love is love. Můžeš mi to Láska je láska. Když se holka kouká, má láska. Koukej, víš, to je láska. Láska je láska. Má láska. Nemyslíš si, není dokrž. Tady jsem to všechno splnil. Nesplnil všechno, nepolíbil s mámu. Viď? Nemáš jedno. Au! Neumí. Kam to tam je nějak zvláštně připevněný. To fakt nejde. Nebo jsem já úplně tupej. Vidíte, jak to dělá Noob. Hele. No, fuč, já to Ne, rozdělám. ten je můj. Ty to neumíš rozdělat, jsi noobis. Jako sorry lidi, ale je to fakt jako těžký. Ne, tak to nesmíš. Do prdele. Šťůrák. To půjde, ne? Nějakým tím otvírákem. No, otvírák. Myslíš? Se nám urvalo toto. Když to uděláš na schvál? Neudělal jsem to na schvál. Můžu to udělat. Je leváku. Levák Bob seš. A můžu zavřít to okno v té zimě, ne? Můžeš. Lidi, čekejte, já si jenom skočím. Ne, neskočím. Vlastně ne. Jak to udělají? A koukej, jak se to dělá. Lidi, koukejte, jak tady mám profíkem. To nevím, ale. Teď co tady chlastáš, vole? Ty se taky ještě nedochlastal. Jo, dobrý, já už si to otevřu. Ty mi koupíš, vole. Na tebe. To neumíš, veď? Ještě půjč mi to. To ne, blbý je takhle tam do toho strč to tam do toho knížky. Do ty díry, ne. Celý, zavři to. No a takhle to vypadá. Ne. Já jsem se na to nekoupil. Co tu po mě házíš? Au. Jak bryč? Jsem dobrý, kámo. Nejsi. Jsi cool. No, já jsem cool. Jsi cool. Ne, ty. Ne, já jsem cool. To Ne, je, to víčka je cool a ty nejseš, tak nebryč. říká, že jsi cool. A to jsem já, to říká mě. Jsi vůl. Jako všechno jsem splnil, ty jsi nesplnil jedno. No, tady se mám. No, kdybys tam měl ty, tak bys brečel. Co jsem neudělal? Ne. Co? Co jsem neudělal? Udělal. Já ji mám dole. Jáky. Ji máš doma. Nevíte, co teď dělat? Já tady teď tím ovladačem přepnu polohu. Ne, se nezměnilo. Tak, ne. Tak. Jo, dobrý. A co ty takhle temnou? Když tak sledujte můj TikTok. Bude tam mít dole v popisku. Co? A No to nebylo, já jsem to řekla. Marťa jsou v TikTok, budete mít taky dole v popisku. A nás obou Instagram též. Vajíčko o hlavu.
Já přinesu vajíčko, misku a dám ti vajíčko hlavu. Tak čekej. Tak já čekám. Ty šmejde. Lidi, nevíte, kam zmizel? Neříkala vám to? Šmejde. Mám tady to vajíčko. Našel jsem ho, proč jste mi to sakra neřekli? Takže lidi, mám tady misku, vajíčko. A to teď půjde Já jdu do toho. Jdeš kam, jdu? Ty jedej tady tak? Já se to rozplátím sám, nechci. Ne, já tobě. Ne. Je to trest? Pojď. No, asi mobil, ne? Vás bereme sebou. Počkej, já Budu se tady všude. nad vanu. Měl by si asi odprchovat hlavu. Fuj. Fuj. Tak jo lidi, tohle je všechno pro dnešní video. Doufám, že se vám líbilo. Tady i Smartě jsem. Jestli chcete příští video, dejte 50 lajků. To bude všechno a prozatím zase čau.